Tak dobrý večer, já mám tu čest vás tu vítat a hlavně vítat naše přednášející. Ještě než je představím, tak tato přednáška vznikla v příležitosti přistoupení Českého vysokého učení technického do bioinformatické infrastruktury elixir.cz, o které na chvíli uslyšíte. A vznikla tady myšlenkou takovou přednášku, která byla takový mix. Představíme vám vůbec, co je bioinformatika krátce, představíme vám, co je elixir.cz, nějaké zajímavé možnosti a projekty v rámci tohoto tématu. A protože možná i z vás mezi tím usnete, tak tady potom bude praktická nějaká zajímavá ukázka práce bioinformatika. Takže bylo to, jak tady uvítal pana doktora Jiřího Vondráška z Ústavu organické chemie a biochemie Akademie věd, který je šéfem vlastně elixir.cz. Dalším přednášícím je docent Spozil z Vysoké školy chemicko-technologické v Praze, který vám představí právě obor bioinformatika, který spolupráci FITu, ŠCHT a Akademie věd nabízíme. Potom ta praktická otázka, kterou jsem mluvil, bude od tady pana doktora Jana Pačese z Ústavu molekulární genetiky Akademie věd. A krátce vám řekneme tady, co děláme i už na FITu v oblasti bioinformatiky, takže tady pak žádám profesora Holuba a něco krátce vám řeknu i já. Takže jak se vám přednáška líbí a prosím pana doktora. Dobrý večer, já jsem jmenuji Jiří Vondrášek a jsem tady v Ústavu organické chemie a biochemie a koordinuju národní bioinformatickou infrastrukturu, která se jmenuje OCIR. A v těch následujících 20 minutách bych se vám pokusil vysvětlit nejdřív, co to je bioinformatika, jakým způsobem vlastně souvisí s infrastrukturou jako takovou. A pak se snad doufáme dostaneme i k tomu, abych vám vysvětlil, co je to infrastruktura, která vlastně tu bioinformatiku zastřešuje. Praktická ukázka toho, co bioinformatika může, je předvedena na následujících asi 4 slidech a každý z vás asi bude vědět, že ve chvíli, kdy pracujete s nějakým problémem, který má buď medicínské nebo nějaké společenské přesahy, tak v tu chvíli musíte mít k dispozici hodnověrné zdroje dat, které vám například dokáží lokalizovat zdroje infekčního onemocnění, jak je tady ukázáno na nějakém rezistentním kmenu stafylokoka. A ten přenos, který může být vlastně sledován přes analýzu drobných variací té DNA sekvence, znamená, že ty sledovací technologie využívají všechny bioinformatiku jako takovou. Tomu, abych vysvětlil, co bioinformatika je, se vrátím zpátky, protože jsem to zapomněl říct jako úplně původní. Vlastně je to spojení dvou disciplín, z nichž první je molekulární biologie, což je vlastně disciplína, která se zabývá zkoumáním souvislostí v živých buňkách a generuje obrovské množství dat. A ta data potřebujeme nějakým způsobem přijít. Potřebujeme se s nimi nějakým způsobem dostat nějaký koncept a ten nám přináší druhá tuhletu chvíli disciplína, kterou je informatika. Takže spojení těchto dvou disciplín, to znamená data produkovaná na úrovni molekulární biologie, lékařství, medicíny a dalších věd o živé přírodě, jsou v podstatě v rámci algoritmů, které se používají v informatice, čili matematické disciplíně nebo disciplína, která využívá algoritmy, nějakým způsobem zpracovávána. A díky tomuhletomu způsobu se dostáváte k odvozeným informacím, které vlastně ta data obsahují, ale vy je nevidíte. A informatika dovolí extrahovat ten obsah vlastně toho konceptu, který tam molekulární biologie je. Na tom druhém slajdu chci ukázat, že v podstatě přesah těchto metod je samozřejmě daleko širší, než si v tuhletu chvíli dokážeme představit. Teď nehovořím o geneticky modifikovaných potravinách, ale genomická analýza zemědělských plodin je další obrovská disciplína, ve které bioinformatika funguje. Jak roste populace a zároveň se mění klima, tak z toho plynou výzvy, které vlastně odpovídají na to, jak udržet nebo zlepšit potravinovou situaci. Ta situace je taková, že tradiční cesty zlepšování, tak jak ji dělají naši pradědové, nefungují. Ale jsou nám k dispozici rostlinné genomy a v těch rostlinných genomech my dokážeme identifikovat takové druhy, které jsou vlastně z hlediska tolerancí na změnu těch vnějších podmínek pro nás dostatečným zdrojem zachování vlastně té výživové nutriční hodnoty toho daného.
Vlastně největší část a největší odbytiště pro bioinformatiku představuje medicína a vůbec péče o zdraví a molekulární biologie. A jedna z těch věcí, která se dá ilustrovat, je vlastně využití existujících léčiv pro takzvané opomíjené choroby. To jsou choroby, které napadají velkou část populace, nikoli tady v mírném pásu, ale v tropických pásek. Jedna z nich nejznámější je schistomioza. Ta zasahuje zhruba 210 milionů lidí a existuje na ní pouze jediný lék. A koncept toho, aby se přišlo na lék, který by byl vlastně alternativou tohoto jediného, vlastně vychází přes poznání genomu té schistomiozy, respektive toho parazita, který, jak vidíte, má své životní prostředí ve vodě, takže kdykoliv se v podstatě lidé v tomto prostředí ostnou a koupou se, tak se dostane do jejich krevního řečiště. Ukazuje se, že znalost toho genomu nám může přinést nejenom informace o tom, kde vlastně ten genom zacílit, ale také jakou látku. A dá se to představit tak, že existuje, řekněme, sada léčiv, které už v tu chvíli máte, která byla vyvinutá proti něčemu jinému než schistomioze. A ta nová léčiva mohou být ale získána modifikací těch už existujících, takže uděláte nějaké klinické testy a zjistíte, který z těch daných léčiv nebo z těch daných léků může na určitou část vlastně tohoto onemocnění odpovídat. Třetí asi známější částí, kdy se bioinformatika uplatňuje vlastně na základě známých dat, které se týkají jak onemocnění, tak genomu, je vlastně rakovina. A rakovina jako taková má v podstatě několik fází, také několik druhů, také několik stádií, ale to, co jsme vlastně schopni v tuhleto chvíli už detekovat na úrovni genomu, to znamená, když si přečteme svůj DNA, tak se můžeme určitým způsobem dostat poznání genových motivů, které jsou společné různým nádorovým onemocněním. A jakmile známe tyhle ty takzvané markery toho onemocnění, tak se můžeme dostat do situace, kdy jsme schopni vlastně ty časná stádia těch tumorů diagnostikovat a v tom raném stádiu je daleko úspěšněji léčit. Všechny tyhle disciplíny, všechny tyhle ty aplikace, které jsem tady ukázal, vlastně pracují na konceptu, že jsou někde data, která souvisejí vzájemně spolu a zároveň s tou chorobou nebo s tím daným problémem. Ta bioinformatika je tím nástrojem, který nám vlastně dovolí, abychom ta data dali do nějakého konceptu a dostali z nich v podstatě řešení. To znamená, musíme se ptát, jaká ta data mají smysl, ale ta data musí mít také nějakou formu. Takže budeme se teďka bavit o tom, jakým způsobem se vlastně tahle data vytváří a co se s těmi daty dělá. Protože za chvíli uvidíte, že vytvářet data je jedna věc a třídit data je druhá věc. V podstatě se dá říct, že data v disciplíně jako živé přírodě jsou v tuhle chvíli trošku chaos. Data se samozřejmě musí někam ukládat. A první taková databanka, která byla stvořena v roce 1525, byla Botanická zahrada v Univerzitě v Padově. A ten cíl byl poměrně jednoduchý. Oni chtěli klasifikovat rostliny, které měly nějaký léčebný účinek. A k tomu, aby měla rostlina léčebný účinek, potřebovali nějaké testy. A tak celá ta botanická zahrada vlastně stala jakýmsi depozitářem vlastně těchto rostlin, které byly standardy. A kromě jiného se tam také do té botanické zahrady v tu dobu přivážely další nové rostliny, které pocházely ze zámoří a z dalších objevů. To znamená, že měla v podstatě charakter databáze, akorát ta databáze nebyla v tuhle chvíli nějakým způsobem informace archivovaná na harddiscích, ale byla takzvaně archivovaná přímo v těch semenech. Na druhou stranu, už v této době se ukázalo, že setříděná data mají nezvykle vzácný charakter a hlavně jsou hrozně drahá. Protože jedním z těch největších problémů, se kterými se ta databáze neboli botanická zahrada potýkala, bylo množství zlodějů, které si vlastně ty rostliny, které měly ty léčebné účinky, přímo vykopávaly. Takže v tuhle tu chvíli bylo jasné, že ten standard, který byl v té rostlině příště prohlášen vlastně za léčivý a tady byl nějakým způsobem klasifikován, tak o něj byl ve světě velikánský zájem. A teď se přeneseme do 21. století a tady na tom slajdu, který nevím, jestli je úplně zřetelný, vidíte, jakým způsobem nám rostou data generovaná těmi disciplínami o živé přírodě. Tohle to je graf, který vychází z nárůstu dat v Evropském bioinformatickém institutu v Hingstonu u Cambridge. A ta data jsou odlišená podle toho, jestli se jedná o genom, nebo jestli se jedná o proteom, po případě takzvané mikroRNA a podobně. A tadyhle ta škála, jak vidíte, není lineární, ale logaritmická, to znamená, každou určitou dobu nám ta data rostou o jeden řád nahoru.
A proč se tam vlastně tenhle ten obrovský skok udál? Jestli si vzpomínáte, tak koncem 90. let existoval projekt, který se jmenoval Human Genome Project. A v roce 2003 opublikovali v tuhle tu chvíli jakoby první sekvenci lidského genomu. To je rok 2003 a zhruba od té doby je v podstatě nárůst těch technologií tak obrovský, že produkuje obrovské množství dat, nejen na člověka, ale na spoustu dalších organismů. Bakterií, živočichů, obratlovců, bezobratlých a podobně. A ten problém v tuhle tu chvíli, v roce 2015, se zdá, že přesahuje hranice jednoho jediného institutu, jedné jediné databanky a jedné jediné lokalizace. Čili už v roce 2008, to znamená někde kolem tohohle místa, se vlastně vedoucí představitelé těch jednotlivých institutů, které měly něco dočinění s těmi daty, rozhodli, že se to, ten problém musí řešit. Když se ale podíváme na to, jak vypadá vlastně zvládnutí toho datového přívalu, tak výpočetní rychlost a disková kapacita se zvyšuje zhruba, nebo dvojnásobě každých 18 měsíců, to je rok a půl. Ale DNA sekvenční data se dvojnásobují každých 6 až 8 měsíců. Takže tady máme najednou nepoměr mezi technologií, která ta data produkuje, a tou technologií, která ta data schovává, třídí a nějakým způsobem s nimi zachází. Tohle to je první vlastně analýza, která byla publikována v roce 2013 a ukazovala, jak ten nárůst dat po tom vlastně publikování toho lidského genomu roste stejně nahoru. V tuhle tu chvíli tahle ta křivka roste stále stejně, ne více. Když se ovšem podíváte na to, jakým způsobem ta data rostou, tak se také musíme ptát, jak jsou data klasifikována, kde jsou ukládána. A v oblasti věd o živé přírodě máme v tuhle tu chvíli 18 základních, zato ale rozdílných a rozptýlených databází, které se týkají proteinových sekvencí, genomových sekvencí, RNA sekvencí a všech dalších odvětví, které v molekulární biologii máme. Všechna tato data jsou nějakým způsobem propojitelná. Ten problém je, že ten koncept pro tu propojitelnost dat v tuto chvíli není jednoduše možný prosadit, protože každá z těch institucí, která ta data produkuje, má trošku jiné komunitní standardy. Když se podíváte na geografické hledisko toho, jak ta data produkujeme, tak počet míst, která v podstatě ta data produkují v Evropě, se zvyšuje každým rokem. Jak ta technologie klesá, co se týká její ceny, tak si kupuje stále více institutů, která data produkuje. A v tuhle tu chvíli ta situace v Evropě je taková, že například sekvenátory Illumina, které produkují vlastně ty sekvence DNA, tak jejich prodej se v roce 2014 zvýšil o 20% a v roce 2015 o 24%. Takže ten nárůst té technologie způsobí, že se vlastně každý institut, který se nějakým způsobem dává do názvu molekulární biologie nebo genetika, vlastně takovýhle sekvenátor koupí. To mluví o nemocnicích a dalších institucích, které se vyjí třeba rostlinou. A ten problém začíná ve chvíli, kdy ta data generujeme, ale v tu chvíli, kdy je generujeme, tak je také generujeme rychleji, než jsme schopni ukládat. Takže jenom pro ilustraci, tady máte tři hlavní technologie, kterými vlastně v tuhle chvíli molekulární biologie operuje. To první je genová sekvence. Produkce těch dat je zhruba 100 GB za 24 hodin a uložíme zhruba za 5 hodin tohleto přenosovou rychlost. Když se ovšem podíváme na hmotnostní spektroskopy, to jsou takové stroje, které vlastně v tuhle chvíli charakterizují proteon, to znamená proteiny na úrovni té jedné buňky, tak už nám přenos těch 4 terabajtů, které produkujeme 24 hodin, trvá kolem 4 dnů. A takovýmhle způsobem můžeme pokračovat další tou disciplínou mikroskopie. Všude tyhle ty disciplíny chrlí obrovská množství dat, která bezkoncepčně nějakým způsobem skladují na těch svých místech. A když se podíváte na to, jak ta vědecká komunita to ve světě dělá, tak první věc, které si všimnete, je distribuovaný charakter. To znamená, každá instituce, každý výzkumný ústav, každá nemocnice, v podstatě všechny komerční a nekomerční subjekty má nějakým způsobem technologie k tomu produkování dat a vzájemně o sobě neví. Respektive ani se nějakým vzájemným způsobem nekontaktují, protože ve většině případů jim slouží ta data k tomu jejich vlastnímu výzkumu. Čili ta produkce dat je obrovská. A jaká je odpověď vlastně na ten fragmentární stav toho prostředí, je budovat infrastrukturu. A když si máte představit infrastrukturu, tak si to prosím vás představte jako něco unikátního, co máte k dispozici z hlediska technologie a z hlediska logistiky, jakým způsobem jsou věci organizovány, aniž o nich víte. Bioinformatická infrastruktura vlastně říká, že pakliže pracujete s daty v nějaké life science disciplíně, tak jste schopni pomocí nějaké infrastruktury teda to zpracovat. Ale zpracovat je nejen lokálně, ale na nějakém širším pohledu.
To znamená v nějakém konceptuálním světě, ve kterém se ty distribuované vědecké instituce dohodnou, jakým způsobem to budou dělat. To je jediná cesta, která vám dovolí ta data potom hodně zpracovávat a hlavně z nich dostat ty data, respektive ty analýzy, které potřebujete. Jenže máme několik problémů a ten nejdůležitější problém, který tady v tuto chvíli z toho vystává, je, že ta data vyžadují správu, péči a údržbu. A co tím máme na mysli? Když zatáhnete projekt v České republice nebo kdekoliv jinde ve světě, tak dostanete financování na nějakou část doby, řekněme 5 let. Vy za tu dobu vyprodukujete obrovské množství dat a po 5 letech ten grant skončí. A vy v tuhletu chvíli nemáte žádné prostředky na to, co s těmi daty dál dělat, kde je skladovat, jak je udržovat. A když se podíváte na to, jakým způsobem se vlastně ta data ztrácí, tak to za 15 let je 50%. Těch 50% je v tuhletu chvíli na vždy ztraceno. Buď jsou ty disky přeformátovány, nebo ta instituce zanikla, nebo ta skupina prostě zanikla. Nemáme možnost nějakým způsobem udržet ta data, která jsme měli, ani jako takzvané benchmarky, to znamená něco, podle čeho měříme výkonnost toho dalšího, nebo srovnáváme to s něčím dalším. A v chvíli si uvědomíte, že každých 6 minut je do Evropské nukleotidové banky deponována jedna sekvence, tak si dokážete představit, jak obrovské objemy dat to jsou, a to mluvíme o jediné evropské instituci. Takže základní biomolekulární aktivy v tuhle chvíli na světě obsahují více než 10 petabajtů dat. Unipro, což je jedna z databází, která je kurátovaná švýcarským institutem pro bioinformatiku, vzájemně propojuje 120 těch 1800 databází, které jsem říkal, to znamená 120 biomolekulárních archivů, které nějakým způsobem mají ta data přizpůsobená tak, aby se mezi sebou rozuměl. A to, co očekáváme tady, není jenom nárůst toho obrovského prostoru pro tu archivaci. Ten problém tkví v tom, že takhle obrovskou masu dat nespracujete rychle. Pokud nejste přímo u toho zdroje, pokud nemáte dostatečně rychlé technologie na to, aby se s těmi daty vůbec utkali. Takže spousta z těch věcí vlastně vyžaduje složitou algoritmizaci, zefektivnění těch datových postupů, nějakým způsobem práci s těmi daty. Vrátíme se zpátky do toho, jak ty data vznikají. Takže na té národní úrovni máme rozdrobený určitý počet distributorů, nebo respektive producentů těch dat, které mají svoje vlastní instituciální úložiště. UOKB je má, molekulární genetika je má, přírodověda je má, lékařská fakulta je má. Všechna ta instituciální úložiště jsou nějakým způsobem chráněna proto, aby byla vlastně použitelná interně. Není to jen z důvodu bezpečnosti, je to také z důvodu toho, že v podstatě spousta těch dat jsou zvětšen citlivá. Vy musíte si uvědomit, že jakýkoliv výzkum, který se týká například chorob, je automaticky svázán nějakým identifikátorem, který vlastně určuje toho pacienta. Takže to instituciální úložiště je první rovina, na které se ta data ukládají. Pokud je chcete dát do oběhu, to znamená poskytnout je vašim partnerům, na úrovni nějaké spolupráce musíte vytvořit národní datové centrum a to už musí mít několik parametrů toho, vlastně, co ta data mají a nemají obsahovat. A když jste na té úrovni, že vlastně vaše data jsou natolik unikátní a natolik důležitá, tak je tady v podstatě ta infrastrukturní nastavba, která vlastně říká, že jsou světové archivy, do kterých můžete ta vaše data už ale ošetřená nějakým způsobem zprocesovaná dávat. A ten elixir, který v tuhle chvíli působí v kontextu celé Evropy, vlastně navrhnul koncepci, ve které celý tenhle tok těch dat, jejich vyčištění, nějakým tom srovnání, je velmi dobře naplánovaný v tuhle chvíli v chodu. Robert vám potom vysvětlí, jakým způsobem se celá ta záležitost vlastně na té praktické úrovni dělá, ale to, co bych chtěl představit, je koncept, který se jmenuje FAIR. A ten koncept vlastně říká, že když produkujete data, tak je musíte nějakým způsobem zpracovat tak, aby byla vždycky nalezitelná, přístupná, aby byla interoperabilní, aby se dala mezi sebou vlastně nějakým způsobem kombinovat a měnit a aby byla také znovu použitelná. Pokud tyhle ty principy, jak fair data, dodržíte na všech těch třech úrovních, tak si můžete být jistí, že výsledky vašeho výzkumu okamžitě můžou zaprvé obohatit ten celosvětový fond těch dat, ale zároveň vy můžete z těch celosvětových fondů získat spousty dat, která nemusíte generovat. Spousta věcí už je tam hotová a vy k tomu vlastně jenom přistoupíte tak, že vlastně ta data natáhne. Jaké máme problémy pro bioinformatiku, to znamená pro tu bioinformatickou infrastrukturu? Tak první věc je, že když to data zpracováváte, tak si musíte uvědomit, že potřebujete škálovat anotační procesy a zprávy. Nezáleží na tom, jestli produkujete 10 GB nebo 10 TB, ty anotační procesy musí být unifikované, musíte vlastně vycházet z stejných principů. Ta druhá věc je, jak se v distribuované infrastruktuře datům přistoupí.
jsou ústavy, které jsou propojené nějakým optickým kabelem, jsou ústavy, které vede v podstatě, řekl bych, pomalé internetové spojení, ale přesto obsahují data, která jsou zajímavá. Ta infrastruktura by měla vlastně nabídnout určitým způsobem archivaci, tak, aby se vlastně v té distribuované struktuře přistupovalo k nějakému celkovému archivu nějakým velmi objektivujícím způsobem. A třetí věc souvisí s tím, co už jsem říkal, ta data musí být udržitelná. Vy se o ta data nejen musíte starat, ale musíte zabezpečit ten přístup k něm a zároveň ošetřit etické otázky. Kdy jsou ta data použitelná, jestli je smíte použít nebo je nesmíte použít. Pokud ano, jaké informace z nich z těch dat musíte odstranit, aby ta data nějakým způsobem přispěla k tomu, co vlastně z nich chcete dostat. A ta interoperabilita se týká nejen té úrovni těch dat, ale týká se těch organizací. V rámci jedné instituce můžete produkovat data, která jsou zájemně nesměnitelná. Mezi státy je to ještě samozřejmě daleko komplikovanější. Každý v tuhle chvíli stát má trochu jinou legislativu a vy musíte zvlášť ohledem k medicínským datům vlastně tyhle ty věci vyřešit. Takže abych znova přešel k tomu, co ta infrastruktura nabízí, tak vlastně spojuje ty národní bioinformační centra, to znamená ty, které jsou na úrovni těch jednotlivých států, srovnatelná s tím tou laboratoří Evropské molekulární biologie, nebo EBI, což je Evropský bioinformační institut v Cambridge, do jediné udržitelné evropské infrastruktury, která je financovatelná a udržitelná. A ten elixír ale si také zároveň osobuje určitým způsobem know-how na to, jak podchytit oblast výzkumu i nejen přes akademické instituce, ale i komerční instituce. Protože část dat se dá z komerci nabídnout, to z něčeho žít musíte, takže i tahle ta záležitost se vlastně v této infrastruktuře řeší. Jak jsem řekl, v roce 2008 to byla šéfka EBI, která se jmenuje Janet Thornton, která vlastně začala diskuzi o tom, jakým způsobem tu infrastrukturu vytvořit. A my jsme měli to štěstí, že jsme vlastně stáli u prvu té infrastruktury, byli jsme jednou z prvních pěti zemí, které podepsali konzorciální smlouvu. A když vidíte, jakým způsobem v tuhleto chvíli ta infrastruktura je v Evropě rozšířená, obsahuje, nebo respektive skládá se zhruba ze 130 institucí, mezi kterými je tedy FIT a UOHB a UMG a dále. A jsme vlastně v klubu zhruba 15 zemí, které vytvářejí tuto infrastrukturu. Na úrovni těch jednotlivých států to zaručuje spolupráci a dlouhodobou podporu. A teď se podívejme, jak ta dlouhodobá podpora je. Podle mě geniální koncept toho celého byl, že se vlastně jednotlivé země zavázaly, že budou ve svých státech organizovat něco, čemu říkají národní úřad. Přestože ta struktura uvnitř toho státu má zase charakter distribuované infrastruktury, tak jsou navenek zastupovány jednou institucí, nebo respektive jedním konzorciem. To znamená, tyhle ty uzly jsou na národní úrovni v podstatě podporovány z národních zdrojů. Elixir konkrétně teďka dostal financování od ministerstva školství určité výši, to znamená, že všechny programy, které my v České republice v rámci té infrastruktury budeme dělat, máme financovány z našich zdrojů. Ta druhá věc je, že tím pádem sledujeme ale i naše národní priority a cíle. To, co vlastně je politikou z hlediska vědních disciplín, se v podstatě na úrovni této bioinformatické komunity dá v tom elixírovém uzlu realizovat. A to, co není úplně zanedbatelná záležitost, že ty elixír uzly zajišťují vlastně lokální bioinformatické zdroje v rámci Evropy. Například švýcarský uzel zajišťuje databázi, která se jmenuje Unipro, a přestože na ní přispívá v podstatě vlastně nejvíc, je v tuhle chvíli součástí toho plánu té infrastruktury, že v případě, kdyby náhodou ten zdroj těch financí se zkrátil, tak jsou ty ostatní členové toho konzorcia připraveni v podstatě nějakým způsobem pomocí členských příspěvků, pomocí udržitelností těchto věcí. Co pro nás jako pro Českou republiku to znamená, že když tady máte něco, co je vlastně unikátní, tak se vlastně stáváte v té oblasti jakýmsi lídrem, to znamená někdo, kdo vlastně určuje v určité části směr celé té infrastruktury. Když naopak máte na určitých vědních disciplínách problémy s tím, jak se vlastně něco začlenit, jak získat know-how, je tady připravena vlastně celá ta síť těch partnerů, která to know-how mají. To znamená, jsou schopni vám ho přivést, popřípadě vás vytrénovat, popřípadě vám dokonce dovést technologie, které potřebuje. Takže těch pět základních oblastí, které ta infrastruktura nabízí a ve kterých se nějakým způsobem definuje, se skládá z těchto pěti prvků. Tím nejdůležitějším jsou data, tím druhým je interoperabilita, tím třetím je výpočetní výkon, tím čtvrtým jsou nástroje a tím posledním je training.
nevím, jestli se to dá přeložit do češtiny nějakým vhodným termínem, ale zastavím se u každého z nich velmi krátce. Na úrovni dat potřebujeme vlastně propojení, údržbu a monitorování toho, co se s těmi daty děje. Na úrovni interoperability potřebujeme definovat standardy, to znamená, jak je používat v jakých službách. Na úrovni celého toho Elysium se dohodlo, že vlastně výpočetní výkon bude nějakou federativní formou sdílen. To znamená, když jsou někde nějaké zdroje, které jsou volné, jsou k dispozici partnerům. A to, co potřebujete nejvíc, jsou nástroje, které jsou nějakým způsobem ocejchované. To znamená, potřebujete vědět, že nástroj je spolehlivý, jakým způsobem je registrován, co dělá a jak je efektivní. A všechno tohle ty oblasti vlastně spojuje ta poslední disciplína, kterou je training. Vy se vlastně na každé z těch úrovní, v závislosti na tom, v jaké fázi jste, můžete stát expertem pro další země nebo další uzly, které na té infrastruktuře participují. Ten problém, kterým chci zakončit tuto přednášku, se jmenuje v podstatě datová integrace. To znamená, ve chvíli, kdy řešíte libovolný projekt, ať už se týká biomarkerů, jako je tady v tom případě společnost, která se jmenuje Quartz Bio, tak vlastně strávíte 40% času na integraci těch dat. Co to znamená integrace? Jak jsem říkal, když máte diverzifikované zdroje, tak se potřebujete ptát těch diverzifikovaných zdrojů vlastně na tutéž otázku a podle toho typu toho zdroje vám to vrací také jiné odpovědi. Cílem toho, aby jsme se dostali k nějakému pochopení, je propojit přinejmenším pomocí nějakých standardů jednotlivé zdroje mezi sebou, abyste na tuhle tu otázku dostali nějakou odpověď. A nedělá se to jenom formou jakýchsi dalších databází, ale poměrně nový trend jsou semantické databáze, které se v tuhle tu chvíli uplatňují na úrovni toho, jak se vlastně těchto jednotlivých heterogenních zdrojů dává. Konkrétně to předvedu na jednom příkladu identifikátoru, který má pro všechny, kdo pracují na úrovni genomiky, poměrně jasný význam, to je kód 9606, což je v podstatě taxon člověka. Ovšem ve chvíli, kdy se podíváte na jinou databázi, která se v tu chvíli zabývá buď rostlinami nebo brouky, tak zjistíte, že to značuje úplně jiný taxon. Když se podíváte na databázi, která v sobě integruje sloučeniny chemické, tak je to v tuhle tu chvíli název sloučeniny z té chemické databáze. Nebo je to odkaz na literární článek, nebo na článek, který je uložen v UMEDu. To znamená, s jedním jednoduchým číslem se v podstatě dostáváme do problému, protože když ho použijeme v různých kontextech, dostaneme úplně jiné odpovědi. A úplně nejhorší, co se vlastně v tuhle tu chvíli stane, i když má jeden, v tuhle tu chvíli takzvaná molekula, kterou znáte velmi dobře, paracetamol, 1092 synonymů. Máme na světě obrovské množství databází, které se zabývají syntézou chemickou, katalogizováním chemických sloučenin. A tohle je v podstatě jenom určitý výčet toho, jak všude se paracetamol vyskytuje pod různými identifikátory. A teď si představte, že se ptáte těch jedné databází na to, jakým způsobem se paracetamol uplatňuje při léčení nějaké další choroby, která nesouvisí s tím, co znáte. Každá z nich vám na to dá stejnou odpověď, ale musíte se ptát 1092krát. A ten cíl je, aby se vlastně ten identifikátor, ta standardizace, stala v tuhle tu chvíli unikátní. A musíte se dostat do takové situace, že vlastně všichni producenti těch dat jsou si toho vědomi a následují nějakého příkladu, který tam do toho nesete. A abych ještě v tuhle chvíli ukázal, že ta záležitost je zajímavá i komerčně, tak vy potřebujete samozřejmě ty identifikátory nějakým způsobem etablovat. A právě aktivity určené pro určení těch společných identifikátorů se v tuto chvíli stávají zdrojem výzkumu a možná i práce komerčních společností, které zjistily, že vlastně díky tomu, že ty identifikátory vyrobí a nějakým způsobem je uvedou do života, se vlastně dostanou k informacím, která v tuto chvíli budete muset pracně hledat nebo nějakým způsobem kombinovat. To znamená, ty identifikátory a ty standardizace, které se vzájemně musí ovlivňovat a nějakým způsobem spravovat, budou v budoucnosti to, co se vlastně v těch life science disciplínách bude řešit pravděpodobně ze všeho nejvíc. Jinak díky tomu se dostanete k informacím, které jsou ve těch datech schovány, ale nevíte, jakým způsobem se na ně ptát. To by bylo asi tak všechno. Děkuji za pozornost, v případě, že by byly otázky, tak se nepřipadám. Já bych si dovolil přeřít slovo. Já jsem jmenuji Dan Svozil, jsem z Vysoké školy chemicko-technologické.
A to, co vám představím, je studijní obor bioinformatika, který máme vlastně akreditovaný společně s Fakultou informačních technologií a společně s dvěma ústavy Akademie věd, s Ústavem umělecké chemie a biochemie, ze které je kalendář předchozí řečník a následující řečník Honza Paše se dostal molekulární genetika. To, co jste teďka slyšeli od Jirky, to bylo vlastně představení bioinformatiky především v rámci Elixiru, především v rámci toho infrastrukturního přístupu, kde ta infrastruktura je primárně tady o těch datech, o tom, jak ta ukázala, tak dále, to jste všechno slyšeli. Ale vy, když máte jednou ta data, tak to není vlastně konec, to je prostě začátek teprve. Jo? To je začátek teprve, to je problém. Takže to množství těch dat je obrovský. To množství těch dat je obrovský, zase tam zaznělo těch, kolik to bylo, 250 petabajtů, nevím, hrozně moc. Lidský genom, když se osekvenoval, ale lidský genom je sekvence veškerý DNA, kterou má každý z nás v jedné jediné své buňce. A když se vytiskne lidský genom do zlatých stránek a dají se ty zlaté stránky na sebe, tak jenom to, co je v té jedné buňce, tak je 160 metrů vysoký. Jo? Ten sloupec je zlatých stránek, je 160 metrů vysoký. Buněk je v lidském organismu zhruba 10 na 13. Každá ta DNA v každé buňce je dlouhá 2 metry. Jo? Když si to vynásobíte 2 metry, tím 10 na 13 dostanete vzdálenost, která pokryje asi 65krát ze země na slunci a zpátky. Jo? Je jenom jediném člověku, jaký je množná informace. Ale když tu informaci už máte, když ta data máte, tak to, co je vlastně zajímavé a čím se dál potom ta bioinformatika zabývá, jo, nad rámec ukládání těch dat a třídění těch dat, je potom vlastně analyzování těch dat, hledání prostě vztahu v těch datech, biologický způsobný vztahu v těch datech. A lidi, kteří tohle z toho umí, jsou hrozně moc žádaný, hrozně moc chtění, ale jsou to zároveň lidi, kteří nemají vůbec jakoby lehkou cestu, protože musí zvládnout dva obory, dvě oblasti lidského vědění, které jsou v podstatě poměrně dost jakoby rozdílné. Vy to slyšíte v tom názvu bioinformatika, čili biologické vědy a potom biologické vědy, jak říkali Kamondrášek, se myslí především molekulární biologie, čili biologie dělá na úrovni molekul, patří sem třeba biochemie, molekulární genetika a tak dále, a informatické vědy. Biologie není kvantitativní disciplína. Jo? Biologie není příliš kvantitativní disciplína. A všechny věci, které jsou v biologii, tak jsou prostě složité. Nedá se to jednoduše algoritmizovat, to je něco, na co jsou zvyklí naopak informatici. Jsou tam kvanta výjimek a tak dále, ale ten člověk, ten bioinformatik, který vlastně musí být schopen provádět ty analýzy, tak vlastně musí dostávat vzdělání z obou těch oborů. A my jsme právě tady ve spolupráci, tady je to napsané, Vysoká škola chemicko-technologická, odkud jsem já, z Fakulty informačních technologií a z Ústavu umělecké chemie a biochemie a molekulární biologie, akreditovali bakalářský a navazující magisterský obor, který se právě zabývá výchovou bioinformatiky. Tohle je jenom adresa toho oboru, tohle je vlastně screenshot té webovské stránky. A jak říkám, ten obor je bakalářský a magisterský, já vám jenom v krátkosti představím, abyste si uměl představu, co vlastně ten bioinformatik musí se všechno naučit. Tohle je seznam povinných předmětů, povinně volitelné předměty tady na tom seznamu nejsou, tohle je seznam pouze povinných předmětů v průběhu bakalářského studia. První, druhý a třetí roční rozděleno na zimní a letní semestr. A vlastně to bakalářské studium je postaveno tak, že během toho bakalářského studia ty studenti získají základní penzum ze všech těch jedních disciplín, které vlastně tu bioinformatiku dělají bioinformatiku. Takže samozřejmě jsou to přírodní vědy. Jo? Jsou to přírodní vědy typu chemie, biologie. Chemii musíme mít, aby jsme se dostali k biochemii potom zase musíme mít, aby jsme se dostali k molekulární genetice, mikrobiologii a tak dále. Tohle jsou přednášky zajišťované na Vysoké škole chemicko-technologické. Naše vlajkové barvy nebo vlajková barva VŠHT je červená, takže jsem to zafajkoval červeně. A mezi přírodní vědy samozřejmě patří i další dvě vědy, jo, které jsou ale naprosto klíčové prostě pro práci bioinformatika. A to sice teda matematika a statistika. Jo? Takže samozřejmě ta výuka je matematiky a statistiky,
No a potom, po těch přírodních vědách, ta druhá velká oblast, která je pokrytá fakulta informačních technologií, tady máme modrou barvičku, tak to jsou vlastně informatické vědy. Na fakultě informačních technologií je profesor Hlub kontaktem. Kdybych náhodou říkal nějaké nesmysly, tak mě profesor laskavě přeruší. To je programem Javier, taky od nás. Jo. Ne, to já se k tomu dostanu. Ta informatika je tam vlastně, já jsem si dovolil rozdělit na dvě takové oblasti. Je tam pár přednášek z takové té teoretičně orientované informatiky, což jsou vlastně tyhle ty přednášky, ale hlavně ta informatika je tam především tím praktickým směrem orientovaná, to znamená programování. Jo? Začíná se programováním algoritmizací, čili studenti se naučí programovat v C-čku, naučí se programovat v Javě a potom se dostanou k programování v Pythonu, protože na tom C-čku, na té Javě se naučí takové ty velmi dobré, užitečné a silné základy. A potom ten Python vlastně umožňuje potom velmi jaksi rychle prototypovat a naprosto drtivá většina informatiků, kteří analyzují data, tak potom nakonec stejně používají jeden ze skriptovacích jazyků, buď Perl nebo Python. A kromě toho, jak jste vlastně slyšeli Jirku Ondráška mluvit, samozřejmě jsou tam přednášky z databázových systémů, jsou tam přednášky, které se zabývají internetovými věcmi, čili nějaké JavaScriptové věci a tak dále, programování v PHP. A extrémně důležitou oblastí, se kterou se začíná vlastně na té bakalářské úrovni a pak se prohlubuje na magisterské úrovni, je vlastně ta návaznost na tu statistiku, a to je sice oblast vytěžování znalostí. A když se podíváme na ten magisterský plán studijní, tak v tom magisterském studijním plánu se pokračuje biologicky orientovaný přednáška, které jsou na tomhle slajdu, Akademie věd tady získala zelenou barvu. Čili jsou tam další specializovanější přednášky o strukturní biologii, molekulární biologii, chemické biologii a tak dále. Dále se tam pořád prohlubují znalosti z té statistiky a vytěžování znalostí z dat. Tady to vypadá, že tady není mnoho, ale mezi povinně volitelnými jsou tady ještě umístěny dva předměty z fakulty informačních technologií. Jsou to algoritmy data miningu a přepracování dat. Ale takovou hlavní páteří, klíčem tohohle magisterského studijního plánu jsou vlastně už hodně specializované a velmi pěkné přednášky právě od kolegů z Akademie věd. Tři takové vlastně v každém semestru je umístěna, řekl bych, jedna taková klíčová přednáška. První přednášku právě třeba učí Honza Pačes, ta se týká genomiky, ta se týká počítačové genomiky. Na to potom navazuje přednáška, která se týká v letním semestru, ve druhém semestru analýzy genové exprese, a je to celé zakončeno přednáškou z oblasti, které se říká systémová biologie. To je takové jádro, ale není to zdaleka všechno, co v tom našem oboru je z té bioinformatiky k dispozici. Takže tady jsem si potom dovolil zaškrtnout další předměty, které v tom oboru jsou a které se týkají bioinformatiky. Takže jsou to například právě Jirka Ondrášek přednáší přednášku interakce biomolekul, má aplikace bioinformatiky, strukturní bioinformatika tam. To jsou všechno prostě pod oblasti bioinformatiky, které každý bioinformatik by k ní měl aspoň nějakým způsobem přišít. No a poslední důležitou součástí toho magisterského kurikula jsou tyhle ty laboratorní projekty, šikovně orámované, protože v každém semestru vlastně studenti nějakým způsobem pracují na nějakých praktických problémech. Jo? Na nějakých praktických problémech, zkouší se na to nějaké algoritmy, zkouší se na to nějaká analýza, nějaké postupy. Máme to v každém semestru umístěné a vlastně ve třetím semestru to v rámci laboratorního projektu 3 máme velmi dobrou spolupráci s farmaceutickou firmou Merck, nebo dříve Merck, nyní MSD. A v rámci toho laboratorního projektu 3 ve spolupráci s Merckem jsou nějaké větší projekty pro celé skupiny studentů, které pocházejí přímo jaksi od Merku, čili jsou velmi jaksi prakticky orientované a orientované prostě na reálné potřeby, nějaké reálné. Takže já bych si dovolil to tady zakončit. Děkuji vám za pozornost, jestli máte nějaké otázky, rád odpovím. Takže Dan tady představil vlastně obor bioinformatika.
Já bych tady řekl něco o aktivitách bioinformatiky na FITu, co se týče strigmologické skupiny a teoretické informatiky. My se tady zabýváme hlavně stringologií, což je nějaká věda o zpracování řetězců podsoupností a s tím souvisících věcí, pak komprese dat a co je biologie, co bioinformatika, už tady bylo řečeno. Ty obory, které my tady vlastně pokrýváme předmětem efektivní vyhledávání, což je jeden z oborů taky bioinformatiky a komprese dat, tak tady jsem vyznačil nějaký metody nebo nějaký skupiny metod, nějaké témata, která se vzájemně někde používají a nalézají taky uplatnění v bioinformatice. Takže když se vlastně dostáváme ke zpracování genomu, tak nejdřív osekvenujeme, tak to je prostě chemická, technologická záležitost. Ale na sestavování genomu už se používají prostě algoritmy z informatiky na ukládání genomu, vyhledávání genomek, filogenetické analýze. A tady to už je právě propojené s těmi oblastmi, které my tady probíráme v těch předmětech. Čím konkrétně se v naší skupině zabýváme, je vytváříme úplný index, to znamená nějakou strukturu, která dokáže vyhledat v těch genomech, v těch datech. My jsme tady viděli, že ty data jsou obrovská, enormní a problém v nich vyhledávat je dost žádaný. Pak se zabýváme efektivním ukládáním. Zase, viděli jsme ty velké data, ale oni se nevejdou na disk. Přenést je trvá nějakou dobu. Takže je zároveň komprimujeme a tím se dostáváme ke struktuře, která se nazývá self-index, vlastní index, která umí zároveň komprimovat a zároveň efektivně vyhledávat v této struktuře a využívá vlastností, která tady nebyla úplně zmíněna, a to je, že genomy jednoho druhu jsou si velmi podobné, takže se tam se používají speciální techniky, které v normálních metodách obecné komprese dat se nepoužívají, to znamená normální metody komprese dat na tom selhávají. Používají se tady speciální druhy, které toho využívají. No a abych se dostal teda ke konkrétním projektům, tak já jsem tady měl, nebo s kolegou Procházkou jsme vytvořili nějaký self-index založený na self-index pro DNA sekvence založený na FM indexu, který umožňuje ukládání genomu a přesné vyhledávání. S doktorandem Lukášem Hrbkem jsme se zaměřili na to, jak tuto strukturu pro indexování používat i pro přibližné vyhledávání. No a on je to doktorant, ale tato práce je výsledkem jeho diplomové práce. Zároveň s Ondřejem Cvachem připravujeme nebo pracujeme na diplomové práci vyhledávání CRISPR segmentu používající právě self-index a na ještě nižší úrovni máme připravené další témata ve společnosti s Petrem Daněčkem týkající se právě nějakých inteligentních datových struktur a pravděpodobných modelů. Takže to je jenom takové lehké představení. Tohle jsou projekty, na kterých můžou pracovat studenti se znalostí informatiky bez znalostí bioinformatiky. Samozřejmě nějakou tu motivaci, nějaké ty informace, co zatím je, potřebujete, ale není nutno to vystudovat celý bakalářský a magisterský obor bioinformatika. Takové projekty, které to budou vyžadovat, tak to budeme vypisovat, až se nám začnou objevovat absolventi nebo vlastně diplomanti právě z těch oborů, což by mohlo být v průběhu za rok. Dobře, v průběhu roku. Takže to bylo z mé strany všechno a předávám slovo
Robertu Bergovi. Dobrý večer ještě jednou. Moje jméno je Robert Pergel a tady na FITu vedu výzkumnou skupinu Centrum pro konceptuální modelování a implementace. A zhruba někdy na jaře minulého roku, to je trošku delší historie, jak k tomu došlo, ale zkrátka začali jsme se povídat tady s doktorem Ondráčkem a zjistili jsme velice zajímavou synergii, kterou vám tady představím a která je vlastně základem našeho zapojení. Použiju tady prezentaci, která je od našeho holandského spolupracovníka, doktora Lise Olavo Bonino, který v podstatě je za tím, co děláme nyní, poněvadž přišel s tou myšlenkou, že naše centrum by mohlo se zapojit, nebo bylo by zajímavé se zapojilo do těchto aktivit a dá se, že měl pravdu. Jednoduše, jak může pomoct konceptuální modelování a jak může pomoct ontologie, což jsou zase filozofické záležitosti, které potom my aplikujeme do technických věd. Je to o sdílení dat a jak už tady bylo zmíněno, interoperabilita, kombinování více různých datových zdrojů je v bioinformatice klíčovou záležitostí. A pokud nějaký výzkumník nějaká potřebuje data z více zdrojů, pak ty data jsou, nicméně většinou hovoří různým jazykem, takže nejsou přímo použitelná. Ideální stav by byl, aby výzkumník dostal prostě takový puzzle, který by se mohl sestavit a rovnou mohl s ním pracovat. Jak k tomu ideálu dospět, tak to je právě náplní toho, co dělá holandská společnost DPL, která je členem Elixíru a to, co chceme s nimi dělat my. Řetěz se skládá ze tří složek, producent, databáze a konzument, asi jasný, ale okolo všech těch tří částí je spousta různých otazníků. Nás jako informatiky zajímají hlavně ty otazníky prostřed, které jsou technologické, a pak u konzumenta. Fair data tady už byly zmíněny. Připomenu ještě jednou, že to je to motto, který my se budeme snažit uvést do praxe. Findable, aby data bylo vůbec možné vyhledat, najít. Accessible, aby byla přístupná, ale zase na druhou stranu, aby na nich byla nějaká licence, aby nebyla data, která jsou citlivá, aby naopak přístupná nebyla. Interoperable, aby jednak mašiny navzájem si rozuměly a samozřejmě i lidé, takže to je o těch ontologiích, o těch slovnících a podobně. A reusable, pokud data potřebujeme, aby skutečně šla znovu používat. Ekosystém vlastně na principech FAIR se skládá zhruba z těchto částí, které postupně začínáme odkrývat a budeme odkrývat dál, a kterých vás i případně zveme na úrovni bakalářských prací, diplomových prací, doktorského studia a tak dále. Jsou tam roviny normativní, to znamená nějaké principy a protokoly, artefakty, datové zdroje a software, který umožňuje s těmito fair daty potom následně pracovat. Na tom normativním úrovni, jak jsem říkal, principy, protokoly, já to vezmu trošku rychleji, což nás tlačí čas. A tady jsme u těch ontologií, kterým jsme v podstatě začali, že jsme přišli do UOCHB a říkali jsme, my děláme ontologie, děláme ontologické modelování, konceptuální modelování, umíme vyjasnit pojmy a vztahy mezi nimi a ukázalo se, že v bioinformatice je to právě to, co je požadováno a to, co může pomoci. Takže s tím nyní začínáme. Tady je taková ta analogie, jo, k čemu to směřuje. Web v podstatě dneska je fair technologie v tomto smyslu. Protože máme nějaké
aplikace, jako třeba Google, Amazon, který v zásadě vám zpřístupňují nějaké datové zdroje, které jsou distribuované velmi heterogenní často, jako jsou webové stránky, nějaké informační systémy hotelů, informační systémy různých e-shopů, jo? Tady ještě by mohla být Heureka třeba. A je běžný pro nás, že přijdeme, zadáme dotaz a čekáme, že vlastně nějakým způsobem ten vyhledávač, nebo jsem přesně meta vyhledávač, nám najde data. A to, tomu slouží různé protokoly technické, přes které to probíhá. Čili potom v té bioinformatice to bude vypadat tak, doufejme, že se nám to všechno podaří, že podobným způsobem budou FAIR data aplikace, na některých se pracuje, to jsou vyjmenované vlastně projekty, na kterých nyní DTO pracuje a do kterých se postupně zapojujeme, budeme zapojovat, které probíhají vlastně nad datasety, ontologiemi, slovníky, taxonomy, tak jak jste tady slyšeli. No a technologie, přes které to půjde, nebo jde, tak jsou zase nějaké technologické zkratky, kterými se skrývá spousta vědy. Není to jenom o technologiích, je to i o managementu a organizaci, takže i tuhle rovinu je potřeba řešit a Elixir se na ní hodně zaměřuje. Tady se bavíme o pojmu data stewardship. Steward byl v podstatě ve středověku správce chléva. Jo? A vedoucí naší katedry doktor Valenta to překládá v podstatě jako správce datového chléva. Jo? To pojem. On to je dost trefné. Z čeho se to skládá úkoly takového čehodina? Vytváření plánů, čili dopředu plánovat, jakým způsobem budeme to ukládat, zpracovávat a tak dále. Potom řízení tohoto složitého procesu a jak to bylo změněno, uložení a dlouhodobé zajištění toho, že ta data nám nezmizí. Tak, takže to je ode mě všechno. Děkuji za pozornost a předám slovo teď panu Pačesovi, který vám ukáže. Těm z vás, kdo to všechno bylo o té infrastruktuře, o tom, jaký potíže máme v úzovkách my jako lidstvo, jo, s tím prostě internetem a s těma datama. A já vám teďka ukážu, jaký potíže máme my jako jedinci, když byste třeba chtěli takovouhle práci dělat, nebo to chtěli vystudovat a chtěli se tím živit, tak vám ukážu několik takových projektů, které třeba se dělají u nás v laboratoři. Nevím, co stihnu. Ale viděli jste ty obrovské objemy data, desítky petabajtů, no dneska už to bude víc. Ale ve skutečnosti, když potom zkoumáte jeden konkrétní problém, tak ta situace není tak zlá. Jenom pro přehled je vlastně sada takových modelových základních organismů pro představu, s jakými objemy dat a jak s komplikovaným systémem pracujeme. Ten doposavat nejmenší organismus, to je ten hned nahoře, taky byl první organismus, jeho genetickou informaci jsme přečetli, to je Mycoplasma genitalium. Všimněte si, že tam má lehce přes 500 000 písmenek, jo, 500 000 A, C, T, G a C, T, G. A to, když ten průměrný gen je třeba 1000 písmenek dlouhý, tak asi, no, a ještě bych jenom řekl, jestli víte, co to je gen, že jste tady technici, vidím dost skladných očí, no, kde je jednotka dědičnosti, většinou je to tak, že je to nějaký kousek té DNA, který když se přečte, tak se přeloží do jednoho proteinu a ten pak něco dělá. To je to starý protein, je to enzym, který třeba alkohol dehydrogená, odborná alkohol, když máte to štěstí, máte výkonnou, máte ho lepší, tak můžete vařit, tak když ne, jako třeba Aziati, tak jsem si dělal větší lacha. A když se podíváte, tak ještě před takovými 20-30 lety byli ty biologové úplně nešťastní, protože si mysleli, že život je tak složitá věc, že ho nikdy nepochopíme. A najednou tady máme organismus, který má jenom 500 genů. 500 genů. A to stačí na to, aby ta buňka všechno uměla a žila. A to je krásná věc, protože kdybychom tady třeba takhle to mezi sebou rozdělili, tak by každý dostal na jeden prst gen, protože my jsme tady dělali 20 genů, mohli jsme jako pimperlový dělat, si tady zahrát buňku, jo? Každý by dělal několik enzymů. A tahle ta simulace se dá dělat. Takže úplně skvělá zpráva třeba pro vaší generaci je, že
Ta bioinformatika dneska je stavu, kdy tomu životu opravdu rozumíme. Můžete si v počítači udělat simulaci živý buňky, mít tam těch 500 programů, a nemusí být 500, například jsou modely, které říkají, že ten úplně nejjednodušší organismus, který sice neexistuje, ale asi by mohl, by mu stačilo asi tak 130 genů jenom. Samozřejmě k němu se musíte chovat moc pěkně, musíte mu tam sypat, musí mít správnou teplotu, správný prostředí, musíte mu sypat jenom tu nejlepší papáničko, ale přežil by. A dokonce to vede i k tomu, že už byl udělaný úplně umělý organismus, takový, který tady ještě nikdy nebyl, kdy opravdu tu DNA laboratoř Craiga Ventrana syntetizovala chemicky a potom jí teda uvedla do života. Není to tak, že by někdo takhle cvrknul a začalo to žít, ale vzali jinou buňku, z ní vyndali tu DNA, dali tam do DNA tohle toho nově vytvořeného organismu, jmenuje se to Mycoplasma laboratorii. A ta buňka normálně žije a teda už vznikl takhle úplně umělé chemicky vydaný organismus. A je taky model, jak postupně z toho ubírat ty geny, jestli se podaří opravdu se dostat těch 130 genů, aby to pořád žilo. Takže to je úžasná zpráva, že ten život a jeho chápání není tak úplně složitý, můžete si udělat takový model v počítači. Teďka přeskáču podle těch obrázků, nebo těch genomů, jenom bych rád ještě řekl, že teda mykoplazma je parazit, takže ono ve skutečnosti to není úplně celý genom, ta mykoplazma, to je vlastně celý život, protože ona potřebuje toho svého hostitele, aby mohla žít. Jo. Takže kdybychom se chtěli podívat na celý život, tak je třeba tady Escherichia coli, to je taková běžná bakterie, která žije ve střeve, každý z nás jich tady pár miliard v sobě má, tak ta má něco okolo 5000 genů. A takové bakterie, které už dokážou fotosyntetizovat, žít s kyslíkem, bez kyslíku, dělat si potravu ze všeho možného, tak ty mají tak zhruba okolo těch 5000 genů. A to je život. Zase pro nás jako pro lidstvo strašně důležitá zpráva, protože sice se nám to nepodařilo vyletět na Mars, ale snad se to podaří brzo, tak například jeden z velkých projektů, kterého jsme se taky účastnili, bylo, kolik genů, kdybychom chtěli osídlit Mars, kolik genů tam musíme poslat, aby to mohlo žít. Nás nezajímají jednotlivé organismy, jo, nás zajímá, kolik genů tam musíme poslat, aby ta sada těch genů tam v několika různých organismech navzájem dokázala spolupracovat a být sobě stačná. Vedlejší efekt je hrozně krásný, že se koupit na internetu, jmenuje se to Biosphere, můžete si koupit skleněnou kouli, takhle velikou skleněnou kouli, která je zatavená a v ní žijou 3 nebo 4 organismy. Je tam šrimp, ta krevetka, je tam nějaká řasa, je tam bakterie a tyhle ty 3 organismy navzájem sami sebe požírají svoje zbytky a čistí to. Nic jiného než světlo, než energie do toho nepřichází, nemá to žádný kontakt s okolním prostředím a vydrží vám to žít několik let. Když to teda moc nezahřejete, když se to hezky stará. Takže taky dobrá zpráva je, že jako lidstvo možná nevyhneme, že se nám třeba podaří díky těm znalostem, který z té DNA získáváme, poslat někam do vesmíru třeba nějaký zárodky naší civilizace. Mimochodem, ta DNA by se k tomu taky hodila, kdybychom potřebovali odeslat tu informaci, všechnu informaci, kterou tady dneska máme, protože je to doposavat vůbec nejlepší médium. Jo, když si vezmete těch 10 petabajtů, kdybyste potřebovali uložit v hard discích, tak to bychom zaplnili tím tuhletu místnost a jak by to pěkně topilo. Když byste chtěli 10 petabajtů uložit v té DNA, tak by to byly asi 2 mikrogramy. Jo, 2 mikrogramy DNA, to je takové malinkatý kousíček nechtu. Jo. Takže to je úplně úžasný médium na uchování informací. Dokonce technici, jo, to byli bioinformatici, kteří byli jiní učit se biologii, tak ty tu DNA chtějí podívat na tu techniku. Tak dokonce existuje způsob, jak do té DNA zaznamená informaci, že oni uložili celou Bibli a pak ji znovu přeložili a taky se vymýšlí se technologie, jak do té DNA uložit všechno vědění lidstva a pak to někde uchovávat nějakým malým prostředkem. Tak. Teďka přeskočím, všimněte si, že jedeme pořádky složitější, nebo ten obrázek ukazuje složitější organismy,
ale zvětšuje se to množství DNA. Vlastně nějak strašně dramatická, to, dramatická změna to není, když si vezmete bakterie jako by nejjednodušší organismus jednu buňku, tak když přeskočíme do sacharovice, tam to by nás jako Čechy bylo velmi zajímavé, to je skoro naše národní zvíře, jo, nevím, proč máme lva, když tady nikdo lva neviděl, ale jediné, co nás zajímá, jsou kvasinky, tak máme pivo, že jo, nejlepší na světě, tak kvasinka, si všimněte, že není o moc větší než ta bakterie, ale to už je eukaryotický organismus, to už má jádro vevnitř, už složitou organizaci. Teďka přeskočíme to od červa, až se dostaneme k člověku, který teda má zhruba ty tři, lehce přes 3 miliardy písmenek. To zase je jako dobrá zpráva, že 3 miliardy písmenek, to vlastně převedeno do počítačové terminologie, to jsou 3 GB, to je jedno DVDčko. No, kdybyste si chtěli nosit svoji genetickou informaci sebou jinak než uvnitř těch svých buněk, kterých máte, že jo, pár taky desítek miliard, tak si můžete to nahrát na DVDčko, nosit to sebou. A ta doba, kdy přijdete do nemocnice a dole ve vrátnici si uplivnete a než dojdete nahoru doktorovi, tak někdo z toho plivance přečte to vaše celou DNA, podle toho vás budou léčit, to je samozřejmě na dohled. Jistě to bude vždycky jenom pro malou část, je to jenom pro ty bohatý, doufujeme, že ta naše část světa tam bude patřit. No, ale ta situace není zase tak úplně jednoduchá u toho člověka. Já vám ukážu, proč. Když se podíváte, jak vypadá ta organizace celého toho genomu, tak když vezmeme to od těch jednoduchých organismů, já už tady nebudu zavět bakterie, my už budeme mluvit jenom o eukaryotických organismech, tak si všimněte, že ta kvasinka, to jsou ty dva obrázky nahoře, tak ta má takový jednoduchý systém. Ta má jeden gen, jo, jeden nějaký enzym, jeden protein, a ten je řízený v podstatě jednoduše nějakým jedním přepínačem, který tomu to zapne nebo vypne. A potom tam jsou ty koláčové grafy, které, když si všimnete, zejména tak naprostá většina té DNA, kterou v sobě nese kvasinka, je takzvaná kódující DNA. Je to skutečně ta sada těch písmenek, který ta buňka překládá a vyrábí z nich proteiny. Jo? A když se posuneme dál a skočíme k tomu člověku, tak vidíte, že my jsme jako komplikovanější organismus než ta kvasinka. A to i proto, že máme celé ty geny vlastně strašně složitě udělané. Už nemáme jenom jednoduchý kousek písmenek, ale máme to prokládáno různými zbytečnými texty. Jo, je to asi jako, když si koupíte nějaký hodně špatný noviny kvůli jednomu článku, který vás zajímá, ale máte okolo toho hrozně moc balastu. Ale někdy to není jednoduchý najít v tom balastu vlastně tu jednu informaci, která vás zajímala, ta je tam jako schovaná, tak přesně jako to vypadá v tom našem genomu. Je to prostě sice hrozně moc písmenek DNA, ale jenom malý části z nich mají nějaký význam. A je mnohem složitější ta naše regulace, máme mnoho způsobů, jak se ty geny zapínají a vypínají a vlastně ten počet těch genů nemáme jiný, než mají všechna ostatní zvířata, která jsou nám blízká. Máme stejné geny, jako má šimpanz, máme stejné geny, jako má gorila, ale máme stejné geny, jako má pes nebo jako má myš. Čem my se lišíme je ty jemné rozdíly v těch genech a v tom, jak je umíme efektivně a kdy zapínat a některé potřebujeme mnohem víc, protože umíme třeba dobře mluvit, tak geny, které jsou na rozpoznávání řeči, tak ty u nás pracují na plno, když to umíší, která moc nemluví, tak tam tyhle ty geny nejsou tak důležitý, ale samozřejmě taky zvuky dělat umí, taky vnímá sluchem, rozpoznává, takže je má taky v podstatě, jenom je třeba nemá tak, co říká, i tu jim. Tak. Ale ten největší rozdíl mezi těmi genomy, těch jednoduchých organismů a těch složitých, je, jak vidíte dole ty koláčové grafy. Protože vidíte tam tu modrou čárečku, to je to, co něco znamená, tak to je nebatelný procento. U nás, jako u lidí, jsou to jenom 2%. My v sobě neseme těch 160 metrů v každý buňce těch žlutých stránek, jo. Ale jenom z toho je jenom ta jedna kniha opravdu, která něco znamená, ten zbytek, to je naprostý balast, který sebou nosíme. Je moc zajímavý se potom bavit, proč to vlastně v sobě máme a jak ten život funguje. No a většina toho jsou tedy nekódující sekvence a zhruba polovina té naší DNA jsou takzvané repetitivní sekvence. A tohle zejména pro informatiky je vlastně zajímavé pole působnosti, protože my pracujeme s velkým množstvím informací, ale jak se v ní vyznat, když ta informace, většina z ní se tam pořád opakuje, s nepatrnými změnami.
Jo, to je jako, když máte dlouhý písničky, tam je furt ten refrén. Jsou tam třeba 3 refrény a v každém refrénu se třeba jedno písmenko zpívá trošku jinak nebo delší a občas se refrén se zpívá jenom z půlky a pak zase je sloka a pak zase jsou 3 refrény za sebou. Takhle zhruba vypadá ten náš genom. No a ten bioinformatik se tedy snaží vlastně tuto informaci nějak pochopit. Je to frustrující práce, protože když si uvědomíte, že ta DNA tam je a i ta blbá buňka, každá buňka, kůže, prostě, co si vzpomenete, tak to umí přečíst a použít. Důkazem toho je, že prostě žijeme a fungujeme. Tak ta blbá malá buňka to umí a my teda to ještě zdaleka neumíme. Na druhou stranu pro vás je to skvělá zpráva, protože to znamená, že to čeká na vás. Jo? Až porozumě tomuhle tomu, to musí skutečně dělat ta generace lidí, kteří budou mít to správné vzdělání, kteří budou skutečně rozumět těm počítačům a programování a který budou umět taky zároveň tu biologii. Když to vezmete, tak já jsem vzděláním biochemik, programovat jsem se učil na nějakých 8-bitových počítačích ještě v CP, doloveno M operačních systémů na děrných štících, jo, s nás se užila velká zábava, ale přece jenom ty základy, takový nemám, jakoby byly potřeba, jako budete mít vy. Tak. Abyste viděli, že ten život je samozřejmě komplikovanější, tak tady máme takový hezký příklad, že ta biologie totiž skoro nemá pravidla, ale má jenom výjimky. My si ty pravidla děláme, aby se to dalo vykládat ve škole, ale ve skutečnosti biologie jsou samé výjimky. Tak tady se podívejte třeba Arabidopsis, to je taková běžná huseniček, tady všude to roste, na každé louce, strašně studovaný organismus. Ta ten genom má zhruba 100 milionů písmenek, takže asi tak 10x menší, než je ten náš genom toho člověka. A vedle je nějaký psilotum, to vypadá nemlik podobně, je to taková prostě kytka, no takový, co je to vidíte, 250 giga. Já nevím, jestli vám to z toho vypadá, 2500x větší. 2500x víc informace v sobě nese. Tak je tady úplně stejně umí do fotosyntézovat steklo. Takže takovéhle věci se v té biologii dějou, je to složitá věc. Já tady mám jenom takový přehled, protože bych vás tady nezdržel příliš dlouho, tak i v tom našem genomu jsou takový extrémy. Takže my jsme tedy přečetli lehce přes 3 miliardy, pořád jsme 10% našeho genomu nepřečetli, protože přečíst nejde, protože to jsou takové ty repetice, které opravdu už přečíst nejdou, protože je tam AT. Okolo toho můžete jít týden a pořád je to AT. Na to ty technologie nemáme, respektive můžeme to číst, od nevidím, to nevidím, ale nic nám to neřekne, takže 10% našeho genomu je takovýhle úplný smetí, takový chaos. No a když se podíváte na ty geny, tak nejdelší gen, který máme, dystrofin, tam mám chybu, ten má 2,5 milionu písmenek. 2,5 milionu a jenom 1000 z těch písmenek něco znamená. Já si představte, že budete hledat. 2,5 milionu jenom 100 písmenek má význam. Takže to není žádná legrace a tam ani statistika pořádně nefunguje. Máme tedy něco mezi 20 až 30 tisíci genů, to ještě pořád nevíme, protože vlastně my nevíme ani, co to je gen, abych se vám přiznal. To je taky zajímavá věc, jo, ten termín gen se tady používá, už děláme genomiku, jo, a my nevíme přesně, co to je gen, jo. To prostě nevíme. Co dobrý zprávy. Tak, no ne, pro studenty, pro nás to nejsou dobrý zprávy, protože si připadáme, jak bych to řekl, no blbě. Frustrovaný. Ale pro ty studenty je to dobrá zpráva, protože to je nevytěžený pole. Jo? Tady se ještě dají objevit strašně zajímavé věci. Tak, takže jenom 2% našeho genomu kódu nějaký protein. No ale to, co je tady je zajímavé, že když bychom se tady mezi sebou porovnávali, tak jsme z 99% identiční. Tím myslím jako lidstvo jako celé, kdybychom se porovnávali dva jedinci tady vůči sobě, jak je to zhruba těch 99%. Takže ze 100 písmenek máme 99 stejných a v jednom písmenku každém svém se zhruba takhle lišíme. Takže z tohoto hlediska my jsme strašně zvláštní zvíře. Jo? Ostatní druhy zdaleka nejsou takhle podobní, jako jsme my, protože my jsme se skutečně
strašně zvláštní zvíře. V nedávné době nás tady na Zemi žilo jenom několik málo desítek, říká se asi 50 lidí, a my jsme všichni potomci těchto asi 50 lidí. A všech ostatních zvířat, to nikdy takhle malá populace nebyla, většinou, že takhle malá populace, tak už ten druh vymře. My jsme se udrželi. Ještě jeden takový druh je to jaguár, my jsou taky takhle chudí geneticky, jo? My jsme si příliš podobní. Tak, ale díky tomu, že poslední dobou tak hrozně expandujeme, tak ty postupně ty genetické změny nabíráme a zase tu genetickou diverzitu získáme, takže nepropadejte panice, přežijeme. No a z těch tedy 3 miliard písmenek, ze které jenom 2% něco znamenají, tak přesto více než 20% z těch písmenek se jaksi překládá. Je to jako kdybyste napsali program a ten program, teda ta data chroustá, nepřeskakuje, něco se s těmi daty děje, prostě názvy, a teďka proč? Takže zajímavá věc je, že tedy ten náš genom, my si tak myslíme, že máme tu DNA od těch rodičů, že jo? Všichni chápete genetiku, že když jsme lidé, tak ten náš genom, pro ty, kdo si to možná už nepamatujou ze střední školy, tak my máme vlastně v každé funkci dvě kopie toho genomu, polovinu, nebo jednu kopii máme od matky a druhou polovinu máme od otce, a do těch našich potomků to zase namícháme, takže oni dostanou jednu kopii od nás, kde bude čtvrtina od její babičky, teda čtvrtina zhruba od jejich dědečka, a zase se nám narodí lidi. Je to všechno v té DNA, že doufejme, že až budete mít lidi, taky to budou lidi. To je strašně důležitá věc, je to všechno v té DNA, všechno, co se děje, protože na začátku není nic, jenom to jedno vajíčko, který vypadá jako taková kulička, ale časem, tím, že čte tu DNA, tak se vzniknou všechny ty komplikované buňky, jako játra, červené kvinky, vlasy, co z kůže, svaly, co si vzpomenete, všechno je to napsané vlastně v té DNA. A když tu DNA z té buňky vyjmete, dáte tam nějakou jinou, tak ten organismus bude vypadat jinak, prostě uděláte jiný organismus, jako už se promenu. No ale většina té naší DNA, teda, kterou sobě neseme, to jsou nějaké repetice. Ale několik typů těch repetic, já budu mluvit jenom o tom prvním typu, a to jsou ty transpozony. To jsou malý kousky DNA, který vlastně v nás, dalo by se říct, žijou. Je to takový trošku koncept, který možná technikům nebude se úplně líbit, ale my rádi se na sebe jako na člověka díváme z toho hlediska jako z jedince. Jo? My si myslíme, že jsme jedinec. Každý z vás tak nějak bytostně chápe, kde je já a kde je to nejá, kde je to okolí. A to je ta jednotka. Ale v té přírodě tohle není ta hlavní jednotka. V té přírodě ta hlavní jednotka je nějaký kousek DNA. A to, co se v celé přírodě a v celé evoluci děje, je, že tenhle ten kousek DNA chce udělat co nejvíc svých kopií. A když se mu to povede, tak vyhrál, protože přetlačil a vytlačil ty ostatní kousky DNA. Z tohoto hlediska my jako jedinci jsme jenom takový ty vozíčky, které teda nesou tu DNA, ta nás pošťuchuje, aby jsme udělali co nejvíc těch kopií. No a jeden ze způsobů, jak udělat co nejvíc kopií své vlastní DNA, je udělat co nejvíc potomků. Ale občas se nějaký ten kousek té DNA rozhodne, že je zbytečný to brát přes ty potomky a že by mohl množit opravdu jenom sám sebe. A to jsou ty transpozony, to jsou malý kousky DNA, který nedělá nic jiného, než že dělají svoje vlastní kopie a skáčou a množí se v tom našem genomu. Je to vlastně to též, co je virus. Otázka je, jak vznikly viry a jak vznikly tyhle ty repetitivní elementy, co tam bylo první, ale virus taky, to vlastně to není buňka, to není živý organismus. Virus to je jenom kousíček DNA nebo RNA, který nese informaci sám o sobě a jediný, co umí, je podstrčit to té buňce jako náhradní výrobní program. A ta buňka místo toho, aby vyráběla sama pro sebe, tak začne vyrábět ten virus, jo? To je vlastně virus, takhle fungují viry. No a tohle to jsou vlastně takové viry, které jsou uvnitř nás. Teď hledat tyhle ty viry v tom našem genomu je, jak jsem už říkal, vlastně poměrně netriviální věc, kde je skutečně ještě potřeba mnoho i informatické a čistě jako počítačové práce, jak vůbec tomu konceptu přistoupit, jak to najít. Uvědomte si, že tedy v každém člověku jsou dvě kopie a ty dvě kopie nejsou identické. Ty dvě kopie, které v sobě máte, jsou taky z těch z toho 1% se liší, tak jako se liší vaši rodiče. A takže když potom byste chtěli hledat něco v člověku jako ve druhu Homo sapiens,
no tak my máme dneska přečteno zhruba 100 000 různých jedinců. A ve kterým to budete hledat? Teď může se stát, že my sice říkáme, že jsme si podobní z 99%, ale jsou tam samozřejmě kousky, kde se lišíme poměrně hodně, protože v té populaci se vyskytují dvě alely nějakého genu. RH faktor, někdo je RH plus pozitivní, někdo RH minus, někdo má dvě kopie tohohle genu, dvě kopie tohohle a někdo má jednu a jednu. A ty se mohou poměrně významně lišit samozřejmě. Takže když si představíte, jak ta datová struktura vypadá, tak my někde takhle máme genom. Víte tu genetickou abecedu, že jo? A, C, T, G, adenin, guanin, cytosin, tymin, což mimochodem vám jako informatiku bude taky činit potíže, protože je to pekelně chudá abeceda, ty čtyři písmenka, jo? A hledat tam podobnost, když každý čtvrtý písmenko musí být stejný, když jsou jenom čtyři, to teda není žádná legrace. Jo? Takže máme nějaký genom člověka, A, C, T, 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 C, G, T, C, A, C, T, C. A teďka každá z tím, když budeme psát nějakého jiného člověka, tak ten každý jedinec má ty dvě kopie, tak ta moje druhá kopie je stejná, ale třeba zrovna tady se liší. Jo? No a pak bude další třetí člověk, který tady taky bude stejný, ale tady bude mít tuhle kopii a tady bude mít třeba A zase a bude se takhle trošku lišit. No ale pak bude další člověk, který bude mít tady jinou úplně kopii, protože bude mít tu jinou alelu toho genu. Jo? Potom v sobě máme někde nějaký zbytek neandertalský DNA, takže tenhle ten kousek tady takhle se nepřekli, kde bude vyskytovat, to je zbytek, který jsme si nechali, když jsme sem přišli, tady žili neandertálci a my jsme je teda zlikvidovali, ale při té příležitosti jsme si taky užili a ještě nějaký s náma zůstávají dodnes, jo? Máme v sobě 4% neandertálců, škoda je tak málo, protože jsme hrozně sympatický lidi. A pak máte jiný genu, který zase vypadá takhle a všichni Hispánci mají tuhle tu variantu, nemají skoro nikdo jiný, ale samozřejmě ty se taky takhle lišejí. A teď si představte tuhle datovou strukturu, která má 1000 řádků, no 10, 100 tisíc, pokolik nás dneska je 7 miliard, že jo, kdybychom to chtěli číst. No. Do toho máme zmatky tím, že děláme analýzy, tak samozřejmě nás hrozně zajímá, jak se ta genetická informace šíří, tak se pokoušíme to zjistit. Takže si vezmeme rodiče a děti a to byste se divili, jak často se stane, že to genetika na tom nějak nesedí. To je zvláštní věc, jako potom, když na tom děláte nějaký statistický výpočty a zjistíte, že třeba ve 20% případů je to trošku jinak. Takže na to jsou existují speciální programy a databáze, jak hledat tyhle ty repetitivní sekvence. A ten nejdůležitější typ těch repetitivních sekvencí, které pravděpodobně hrozně nás modulují a ovlivňují, přestože to vlastně není naše DNA, to nejsou žádné geny, které by byly geny člověka, jo. To jsou kousky DNA, které sami nás skáčou a dělali své vlastní kopie, tak ty se jmenují retrotranspozóny, které právě ten je, ta jedna jejich třída LDR, retrotranspozóny, ty vypadají jako retroviry. A skutečně velice pravděpodobně vznikly tak, že kdysi dávno nás infikoval retrovirus. Retrovirus to je třeba AIDS, že jo, HIV, spomněl jsem do AIDS, tak HIV, když se do vás dostane, tak tu svoji RNA, ten nemá RNA, má RNA, přeloží a naše buňky začnou vyrábět. Ale aby jsme to neměli tak jednoduchý, tak on tu svoji informaci vloží do naší DNA. Takže se stane naší součástí. Proto taky třeba infekce HIV nejde vyléčit. Vy sice můžete mít léky, které zlikvidují ten vlastní virus, ale ta jeho kopie někde v tom našem genomu zůstane a za 10 let se třeba znova aktivuje a začne znova fungovat. Takže to je z principu nevyléčitelná záležitost. No a když se tohle stane v germinální linii, to znamená ve spermii nebo ve vajíčku nebo v té tkání, ze které vznikají spermie vajíčka, tak se dostane i do další generace. No. A tyhle ty repetitivní elementy, nevím, vypadají nějak takhle. Všimněte si, že tedy oni tvoří 6 až 8% našeho genomu. To jsou vlastně zbytky retroviru. Naše genomu, naše geny tvoří 2%. Zbytky infekcí a retroviru tvoří 8%. 4x víc sobě neseme virový DNA než naší vlastní. Přičemž tyhle ty infekce samozřejmě jsou velmi staré, naprosto většinu z nich máme společného se šimpanzem, což jsme se odjeli před 6 miliony lety, ale ty nejstarší rodiny máme společné se všemi primáty, dokonce se všemi savci a dokonce jednu tu třídu, ta je tak stará, že máme společně až s mouchou.
Jo, takže prostě oni, když už se jednou do toho organismu dostanou, tak se vysvětce teda záležet, abychom se my nezbavili. A vlastně na to ani není úplně, jak si ten život zatím nepřišel na nějakou metodu efektivní, jak se jich zbavit. Důležité je, že tyhle ty viry, když přijdou do toho organismu, tak aby donutili tu buňku vyrábět sami sebe, tak jak jste si všimli u toho člověka, tak tam je poměrně komplikovaný systém řízení těch genů. A tyhle ty viry mají nazad na krajích něco, čemu se říká LTA, Long Terminal Repeats, a to jsou právě strašně silné promotory, to jsou značky pro ten genom. Tady odtaď čtí tu DNA, co to dá prostě naplno. Jo? Takže on si tam přinese tu svoji DNA, dá ten signál a ta buňka se může přetrhnout, aby prostě vyráběla ten virus. Jo? Všem teď si všimněte, proč ty viry jsou tak nebezpečné, mimo toho, že zabijou tu buňku, ale to nevadí, buněk máme 10 a 13 let. Nebo nějak to můžeme přijít, máme imunitní aparát, který to zlikviduje. Ale to, co je horší, je, že všimněte si, že ten LTR je tam dvakrát, totiž ten vzniká mechanismem, jak se ten virus šíří. No a ten první LTR, ten je tam kvůli tomu, aby spustil ty geny, které jsou potřebné, ty GAP-ONF geny toho retroviru. Ale ten druhý LTR na tom konci, ten spouští to, co je za ním, na té druhé straně. Takže se může lehce stát, že ten virus vpadne do té buňky a v mezeří se vedle nějakého genu, který je velice důležitý a začne ho regulovat jinak, než na naše buňka potřebuje, a to je to, jak vznikají nádory z velké části. Naprostá většina nádorů vzniká tím, že nějaký gen přestane být správně regulovaný. Na začátku to imunitní aparát se snaží ještě vyřešit a ty buňky se likviduje, ale velice často se stane, že už to nezvládne a prostě řízení toho té buňky převezme někdo jiný. A dovedli si to představit, když by já řidič auta přišel do Boeingu, no, tak by to asi nedopadlo s tím letadlem dobře. Tak podobně to dopadá s těmi bunkami. Tak. A já tady jenom tak lehce ukážu, jak se s tímhletím dají práce, tak v té naší skupině máme v rámci toho Elixiru, tedy databázy těch lidských endolinních retrovirů, to je zhruba 100 000 kopií, které se vyskytují tady v té naší populaci a každý je máme v sobě. A spolupracujeme s několika různými skupinami, jednak na tom, že se koukáme, které ty retroviry, které tyhle ty transkripční zbytky, které v sobě máme, dávno, dávno staré, ještě pořád jsou v lidské populaci aktivní a jsou možná důležité, a potom se zabýváme i tím, jak to vůbec vznikalo, jak se to v té populaci šířilo a proč máme společnost se šimpanzem a proč ten virus nemáme a máme nějaký jiný. Takže pro představu, jak to vypadá v tom našem genomu, byste si uvědomili, když budete chtít pracovat s genetickou informací nějakého organismu, tak v jakém chaosu se budete pohybovat, tak takhle vypadá nějaký kousek. Všimněte si, že ten, to modře a žlutě, to je ten retrovirus, který se tam dostal. Jsou tam nějaké souřadnice, jenom pro představu, že to jsou prostě malé kousky, které tam vlastně jsme schopni ještě detekovat, že jsou velice staré. A takhle nějak to vypadá v tom našem genomu, když se podíváte dole ta šipička, která je, tak to je, jak ten retrovirus asi vypadal před třeba těma 6 nebo 10 miliony lety, když nás infikoval, to už nikdo neví. A nahoře ta čárka boxíkama, to je kousek lidského chromozomu, v tomhle případě je to v pozici 2,5 milionu, 3,5 milionu, na chromozomu 21. A ty boxíky ukazují tu část, kterou jsme schopni detekovat, která zůstala v tom našem genomu. Vidíte, že tenhle ten retrovirus už je mrtvý, protože už nějaký kousky během té evoluce, během těch 10 milionů, kdy v nás seděl, tak ztratil a teď už tam zbývá jenom prostě jako grafity. Je to prostě počmáraný a my se toho ještě neumíme pořádně zbavit. Ale takhle vypadá ta situace u nějakých jiných starých. Vidíte, že v tomto případě ten retrovirus, ty modrý boxíky, tam jsou skoro pořád ještě všechny. Ten ještě zůstal skoro, ale taky nevyzničený, jeho genetická informace tam zůstala. Ale zase nějaký jiný repetitivní elementy se vmezeřily do něj. Stejně tak, jako v normální přírodě, tam kde žijeme, tak spolu soupeří ty jednotlivé druhy a snaží se vytlačit toho druhého a snaží se sníst víc kořisti, dravci a výložravci toho sníst víc a žirafy natahují krky, aby snědli co nejvíc a měli víc než těch potom, aby dali
vzniknout co největší množství potomků, protože komu se to povede, ten vyhrá ten emoční souboj. No tak v tom našem genomu existují takové malé kousky, desítky různých retroelementů a transpozonů, které tam skáčou, no a vyhrává kdo? Ten, kdo udělá nejvíc svých kopií. Takže ten náš genom, ta naše DNA, která je tak vzácná, která nás tvoří, tak to je v podstatě bitevní pole, nebo životní nika pro kousky DNA, které tam takhle skáčou a dělají své kopie. A celý to ještě vypadá takhle, takže máme v populaci retrovirů, který třeba má jenom někdo z nás a někdy je nemá, ty se tam pořád šíří a navzájem se infikují. Tohle to je jedna ta rodina a těma boxikama je ukázáno, které části tam zůstaly z těch jednotlivých členů. Máme to v sobě třeba v 500 kopiích. No a ta snaha je tedy to identifikovat a rozpoznat. Ta je třeba takový příklad o tom, kdy to skutečně sledujeme, kdy je vidět, že některé populace, některé rasy lidské třeba nemají jeden konkrétní retrovirus, ale některé rasy ho mají a některé akorát znamená se šíří. No a já si myslím, že jsem už mluvil dost dlouho a nebudu zabíhat do dalších dotazů, do dalších teda detailů, další práce a možná to nechám třeba na dotazy. Tak děkuji. Že máme čas možná na pár dotazů. Na všechny samozřejmě. Na všechny přednášející. Děkuji. Bylo to velmi zajímavé, děkuji. Vy jste se tady zmínil náhodou a nedopatřeným zjištění genetický rozdíl nesoulad mezi DNA rodičů a dítěte. Ten se sděluje zpátky rodičům, nebo to zůstává lékařské tajemství. Strašně záleží, právě to je hrozný rozdíl v těch legislativách různých států nebo i jenom různých skupin. Například na Islandu, tam to mají úplně úžasně podchycený, tam je to dokonce povinný, tam se to ví na několik desítek generací dozadu nebo jednotek generací dozadu. V Číně se to hodně rychle dělá, tam se to neříká zpátky. A v Čechách se tady ten výzkum nedělá, že u nás se to jako vlastně oficiálně ta informace se nesmí uchovat. Respektive my na to nemáme, jako Česká na to nemá legislativu vůbec. Takže on vám to nikdo nezjistí, protože si to vy sám nebudete zjistit, což mimochodem, kdybyste si někdo chtěli nechat přečíst svoji DNA, tak to můžete už udělat, můžete si nechat udělat test asi na 50 genetických chorob, je to dost kravina si to dělat, protože vám řeknu, že máte o 4% větší šanci v nějaký chorobě, na co si s tím člověk počne, já nevím. Ale nechat si přečíst celý genom je ještě dneska přece jenom drahá věc, je vyhlášená poměrně významná cena pro první firmu, která dokáže přečíst genom jednoho člověka za $1,000. Dneska jsme někde na 4 000 dolarech, asi tak, jo, za jeden genom. Ono, abychom to vůbec dokázali přečíst, uvědomme si, že to čtení toho písmenek, to je nějaká molekulární záležitost, to není jako, když čtete písmenka z obrazovky, tak ta přesnost samozřejmě není zdaleka 100%. A abychom si byli jistí, že jsme tu DNA přečetli správně, tak se každý písmenko musí přečíst zhruba 10x. A DNA je dvouváknulá, takže musíte přečíst ještě alespoň z každé strany, to musí být. Takže jako přečíst ten genom není, přece jenom to není ještě úplně triviální. Ale už to brzo bude. Nějaký další dotaz? Kdo se neptá, zůstane hloupej. Boží zní. Bych se možná zeptal, máme nějaký ponětí, proč třeba ty dvě kytky mají tak strašně rozdílný počet genů? No, ponětí máme. My si myslíme, že je to velice komplikovaný souboj mezi těma kouskama, těma parazitama, které vlastně v sobě nesou, jakoby paraziti, který se tam množejí, a mezi těmi mechanismy, který ten organismus má, aby se tomu bránil. No, občas se stane, že se to vymkne z rukou a ty paraziti tam jsou mnohem na tom lépe než ty obranné mechanismy, jak se ty DNA zbavovat. A jeden z těch mechanismů právě, kterým se ten organismus zbavuje, ta DNA, je, že když už je tam na jednom místě je těch repetitivních podivných elementů moc, tak on tam začne vyrábět takový ty repetice úplně nesmyslný. A ono se to pak celý vlastně zavalí do těch chvalce a přestane to fungovat, ten kousek toho genomu. Jo? No, což se ale dá dělat jenom s omezenou mírou. Kdyby se zabavili celý genom, tak ztratíme i ty důležitý geny. Takže předpoklad je, ale zase biologie je celá o výjimkách.
Jo. Ano, je to 2500krát větší a funguje to dobře. Existuje ryba fugu, takový ten ježík, co když si ho dáte, tak máte velkou šanci, že jste si dali poslední jídlo. A tahle ta ryba má 10krát menší genom než člověk. Ta nemá vůbec tyhle ty repetitivní sekvence. A funguje. Žije šťastně. Já nevím, kolik desítek milionů let tady už je na Zemi. Jo. Takže vždycky, když přijdeme s nějakým dobrým důvodem, proč jako to tak nefunguje, tak se zjistí, že existuje tolik výjimek, který to naprosto vyvracejí. Takže zase můžeme začínat. Ale je to zřejmě tenhle ten důvod, že ty transpozóny jsou Ano. Když nejsou teda ty databáze, nebo jestli jsem to pochopil jenom mnoha rozdále, tak jak to dělá firma Genova, když zjišťuje vlastně jakoby ty zpátky? No, tak není to tak, že by ty databáze nebyly. V těch databázích je samozřejmě chaos, každý bioinformatik, když víte co, bioinformatik, jak poznáte bioinformatika, to je něco jako když každý ptáci letí na jich. Každý bioinformatik, aby si mohl říkat bioinformatik, si udělá nějakou databázi, proto jich máme tolik. Jo. To je takový nutkání. Jo. Jednou si dostanete certifikát, že jste bioinformatika, tak máte nutkání udělat databázi. Takže proto jich máme tolik a samozřejmě existuje strašně moc lidí, kteří se právě zabývají tím, že ty databáze, které je zajímají, tak je nějak normalizuje, snaží se je propojovat. Takže samozřejmě, že existuje celá řada firem, které ty databáze mají propojený, ale třeba jenom nějaký konkrétní segment, který je zajímá. Takže tyhle ty firmy na tu lidskou genetiku, těch je celá řada, který to hromadí. Existuje celá řada portálů, který se říká Genome Browsers, a tam právě se nezabíjají ničím jiným, než že berou ty databáze dohromady a snaží se je propojovat tak, aby to fungovalo. Takže samozřejmě ty snahy tady už jsou dlouhou dobu. Jenomže když se vám podaří propojit těch 10 nejdůležitějších databází, tak zjistíte, že mezi tím vzniklo 20 dalších, které jsou ještě důležitější. To je ten koncept, jo? Nám chybí koncept, protože všechno bioinformatiku doteďka v podstatě ale biologové. A biolog už z principu je takový trošku čudňátko a pak nevím, to je prostě biolog. A bohužel ty biologové to začali všechno vyrábět, taky v tom možná je ten chaos. Kdyby si k tomu přišel nějaký informatik na začátku, ten zase nevěděl, že to je důležitý. Hlavně, aby se ty databáze nezačaly opakovat. To se jistě opakuje. Dokonce jsou velké firmy, které říkají, že je pro ně jednodušší to vymazat všechno. A radši si to potom znova přečíst, že to je levnější. Než schánět nějaký sofistikovaný jako technické řešení na uchování těch dat, že je lepší je znovu prostě si přečíst, když je šlo, jak bude potřeba. Ale samozřejmě tím přicházíme obrovské množství dat a peněz a hrozně těch vědců si přečte lidský genom a zajímá je tam jenom jeden fenomén. Jo. A tak ho tam z toho vyčtou a pak to prostě vymažou ty nemocnici, protože nevědí, co s tím. Takže prostě oni si tu svoji práci udělali a jde to pryč. Tak my bychom chtěli prostě, aby se to nedělalo, protože potom si můžete sednout doma a nemáte stejně co dělat, když to bude jaro, budou se vám zlátý hormony, tak nejlepší je se zavřít počítači a tam si dělat nějakou biologii. Tak jo, tak ještě ano, tak nás... Když je teďka možnost ty data získávat a něco z nich zjišťovat a tak, ano, doporučuji tady kolegu Holuba, který budou dělat teďka algoritmus na detekci těch CRISPů, to je technologie, se kterým máme všichni obrovskou hrůzu, protože dneska vzít DNA a vyměnit v někom nějaký gen je jak houska na krámě. To udělá student za 14 dnů. Ta technologie, co se vymyslela, ty CRISPy, Cas9, to je tak strašně jednoduchý to udělat, že to můžete udělat vyhodně. Takže ta doba tady je, ono se to nesmí na člověku, ale zrovna před 14 dny Britové poprvé povolili úpravu lidských embryí, tam jsou teda viabilních, ale muselo se dokupit jiné ukončit. Číňani už to udělali taky na neviabilních, ale u jiných organismů se to dělá úplně běžně. To studenti u nás dělají na veliko. Takže si dá třeba na zvířatek, na krysa, a můžeš, že je to krysa, když se něco takový hledný problém. No podle toho, co jim děláte. Například hrozně zajímavý experiment byl,
Když se zjišťovalo, jak vznikly ptáci, že jo, tak je pořád ta teorie, že vznikly z dinosaurů a tohle to, no tak když se vzala nějaká ještěrka a upravil ne, nějaký ptákuře a upravil se mu tam tenhle ten gen pro dva lebky, který se vypnul jenom, no tak tomu kuřeti narostla ta fajn ještěří tlama. Opravdu prostě bezlobá, kudrkové pozdíla. Takže tohle to se jako dá dělat. Je to bohužel, teda musím říct, je to tak strašně jednoduchý, že uvidíme, co se s tím brzo udělá. A problém je, že ta technologie tady je, ale není tady legislativa. A když přijete do parlamentu a řeknete, že by se měl udělat nějaký zákon, třeba o genech, tak vám posled říká gen. Co to je gen? Takže je to šance, že bychom měli nějakou legislativu v dohlední době, takže moc dobře. Ale zatím třeba v Evropě, v Evropské unii se nesmí dělat na věrná. Ale jinak GMO organismy samozřejmě, to už tady roste. Zeptám se, dají se některé ty předměty zapsat volitelně k magisterskému studiu na FITu, třeba ta genomika nebo genové inženýrství? No, určitě. Když to zvládnete. Škola povolila, tady. My máme horizontální prostupnost ve studiu, to znamená, že vy můžete přijít za panem proděkanem Balíkem a říct, mně se líbí na BŠKT tenhle předmět. A protože teda s BŠKT mimochodem máme díky ty bioinformatice nějakou smlouvu, proděkaní se tam znají, víme, jak se tam lišejí nebo odlišují ty studijní procesy, tak se to dá jako výjimka vyřídit s tím, že za to dostanete kredity, ale samozřejmě kolegové z chemie vám za to musí, nebo z vysoký chemický, musí vám ty kredity a tu zkoušku musíte tam udělat, že? Ale možný to je, není to problém. Jenom bych tak předpokládám, že vás nebude 200 teda hlavně. Jenom bych možná malinko varoval v případě třeba té molekulární biologie, genetiky a tak dále, tam jsou ale potřeba už jako docela velké znalosti z těch předchozích předmětů, jo? To má prostě prerekvizity. Takže pokud byste o tom jako vůbec nic nevěděl, o té chemii a tak dále, tak tam by to bylo hodně obtížné. To vlastně. A já bych se toho nebál. Potřebujeme, takovýhle potřebujeme. Kdyby naopak někdo odsud, třeba s fakultním titulem, chtěl jít na školu, tak byly by mu známy předměty, jako programování, optimalizace a podobně. No, ano, ano, přesně tak. My u nás už v našem magisterském studiu už studuje pár studentů odsaď ze školy, ale přesně tak, jak říkáte. A v případě, kdyby se soutěžně studovalo tady bakalářská a ta bakalářská a člověk by tady třeba by studoval EFA, tak by měl algoritmy? Na EFA chodí chemici. No, taky no, taky. Taky tam máme jednu takovou bezpečnou, která studuje souběžně, má to o rok posunutý, je no. Rok jasně vlastně pozadu na VŠHT, ale studuje souběžně, takže ty se to samozřejmě uznává. A tohle jsou individuální věci, které řešíme prostě na individuální bázi. Ono k tomu vlastně není tak moc studentů, prvákových je asi 16, jo. Takže my se vlastně s každým známe a s každým se jako o to povídáme. Takže úplně nejlepší je, kdybyste měli tak tyhle ty zájmy, tak prostě obrátit se na mě na těch webovských stránkách, je na mě adresa, sejdeme se a prostě musím co a jak to vypadá. Tím to vás budu. Tak těším se na vás, to pár let na mých přednáškách. Ještě jedný dotaz, který tady navazuje, že zvětšení zás asi podobné nestanou, právě protože už vlastně jsme si zaměřili na to informatiku, tak by mě zajímalo, jestli jakoby je nějaký jako stupeň, kdy na jedné straně mám biologa, tady tomu rozumí ty biologie, a na druhé straně mám čistého informatika, tak jestli jako to uplatnění je někde mezi. A jestli pak člověk musí rozumět celý biologii, nebo jestli... Tak, to je velmi dobrá otázka, to jsme možná tady, to je z hůru, protože vlastně my jsme tady, protože teď se buduje tady ta infrastruktura, kde přece jenom je to mnohem víc pod tý technický stránce. Samozřejmě jsou to biologické data. Člověk musí být v kontaktu s těma biologama, musí ho to bavit, protože nebude jak nic jiného, než že bude programovat výjimky. Jo, to je 90% čeho programování biologie je programování výjimek. Ale když to člověka baví, tak jo, a proto jsou ty data tak těžké. A samozřejmě jeden z důvodů, proč tady vlastně to představujeme, ten obor je, že ano, v něm se uživí i ty informatici na nějaký ty úrovni budování infrastruktury, supportu třeba těch biologů, nebo třeba vývoje optimalizace algoritmů, kterým ty biologové nerozumějí, tak tam je prostor určitě plno. Děkuji.
Tak výborně, vás se poznám za chvilku. Tak ještě někdo má takový blkání? Já jsem rád, vás taky poznám. Abyste slyšel, mě zajímalo ta vaše poznámka, že nějaká ta molekula má 1092 synonym. No. Tři otázky. Za prvé, je to výjimka nebo je to pravidlo? Za druhý, jak to mohlo vzniknout? Já jsem si vždycky domníval, že v chemii a v biochemii existuje standardizace, jak označovat chemické sloučeniny. A tohle to mě teda fascinovalo. A za třetí, co to znamená pro nás informatiky? Tři otázky. Tak první věc je, že ono existuje chemické názvosloví, které ne každý dodržuje. Ta druhá věc je, že v závislosti na tom, jakým způsobem se na tu molekulu chemik dívá, tak ji taky pojmenovává. To znamená, že musí být triviální název. Jsou dva legální názvy téže molekuly, protože se na ní dívám z jiného směru. Přesně tak. Zároveň to v tu chvíli převádíme do nějaké řetězce. Existuje několik takových identifikátorů chemických SMILE a INCHE a další. Aha. Ani ty nejsou v podstatě tu do chvíli. Čili jsou různé typy linearizace. Jsou různé typy linearizace, ty navíc jsou v těch databázích udělány tak, že by měly být interoperabilní, ale nejsou. Aha. To znamená, že se ještě v těch databázích zjišťuje, kde jsou ty chyby a upravuje se to podle nějakého skutečného standardního klíče. Takže ten paracetamol je asi pravděpodobně nejproplákejší případ, jako těch tisíc názvosloví je spíš výjimkou, ale že existují desítky, to jsme vyzkoušeli u nás na jednom projektu, kde vlastně máme celou databázi PubChem a vlastně propojujeme ji s jinými databázemi a zjišťujeme, že ten týž triviální název je v podstatě velmi často používám prostě jenom jednou z těch databází, zatímco jiná ho nazývám. Čiže tohle je pro nás krásná úloha, tohle to. Tohle je taky jedna z našich nejdůležitějších úloh, kterou řešíme dneska. Oni to jsou totiž taky komerční názvy, tak je to chemie, která se používá, tak každá farmaceutická firma to prodává jako svůj léč. Ale to můžete vyřešit nějakým slovníkem ekvivalentu, že jo? Když to je obchodní název, tak to nemá s tou... Triviálně a nejlépe se říct, že chemická struktura se zlinearizuje a potom se vlastně tenhle ten kód veme jako standard. Je ten INCHE kód, který se tuhle chvíli řeší. To tady dělá jako Dan ještě navíc taky jako součást nějakého projektu. Čili to je ten chemický svět, který se jako vlévá do toho biologického světa, protože ty se musíme mezi sebou propojit. Ale tohle je problém. V podstatě horší je to s genama, protože jenom si představte, jak můžete napsat jméno člověka. Jo? Já jsem Jan Pačes. V anglické literatuře mě někdy píšou bez toho háčku, protože neumějí. Nebo se dá kodovat profil 8 a já nevím, jak ještě. Nebo Pačes Jil, Pačes Čárka, Jil tečka. To jsou všechno jako různý názvy, jiné jako entity. A u těch genů je to ještě horší, protože na drozofile to je úplně zvláštní komunita, ty to dělají úplně jinak, ty to dělají posledně. Původně se ten gen objevil, jakože byl podobný, takže se jmenuje prostě hydroxylike. Potom se zjistí, že to je receptor, tak se napíše receptor hydroxylike. Potom se konečně zjistí, co to je za gen, tak se řekne, že to je G-receptor, něco. Pak se začne dělat nomenklatura, aby se to sjednotilo, takže přijde název nomenklatury. Potom přijde někdo jiný a řekne, to je špatná nomenklatura, tam jsou klidu, uděláme jinou. Tam máme za chvilku 20 názvů pro gen, to je za 2 roky, na 3 roky, je to víc. Tak jak se taky ten vývoj, že uvědomte si, že to je živá věda. A ty informace v těch databázích samozřejmě se hromadí. A to, co bylo původně, tak se může změnit ještě taky v tom čase. Ta informace, jo, takže i ta historická linka je důležitá. Tak doufám, že se nám ta přednáška líbila, doufám, že alespoň některé z vás tedy potkám v oboru a už se na vás těším. Děkuji.